Premiéra novinky z produkční stáje studia Hammer se blíží a tak se stupňuje i reklamní masáž. I když je třetí trailer už docela nastavovanou kaší z předchozích dvou, nějaké nové záběry uvidíme. A v divákovi pak zůstane pocit, že by tenhle kousek mohl vyjít minimálně stejně dobře jako Žena v černém. We'll be quiet no more. Po nekonečně dlouhém čekání se k fanouškům konečně dostává první teaser na nejnovější film Ilaje Rota. Ten se rozhodl natočit poctu svým oblíbeným italským kanibalským řezničinám. Zřejmě nás tak čeká podívaná, která se bude chtít svou intenzitou přiblížit legendárnímu cannibal holocaustu. Michael C. Hall si v novém thrilleru podle předlohy Joea Lansdella zahraje otce rodiny, který musí chránit proti nebezpečnému útočníkovi. A i když stavba příběhu vypadá zpočátku hodně všedně, vzhledem k autorovi předlohy je jasné, že nás čeká pořádný nářez. V prvním traileru se brutalitou ale hodně šetří. He's in the house! Get back in the car. Oh my god. He's probably just trying to scare you. Let him. Května 30. se v anglicky mluvících zemích na DVD objeví sympaticky vyhlížející duchařina House of Dust. Asi nedostane body za originalitu a překvapivost, ale některé záběry v traileru mají tu pravou hororovou atmosféru a dokážou vyvolat husí kůži. Máte rádi snímky, jejichž příběh se vymyká zaběhnutým standardům? Takové, které jsou originální, zároveň z nich ale jde strach a hrůza? Pak si zapněte hororfilm V noci ze soboty na neděli, kdy vám představíme jeden z nejoriginálnějších hororů poslední dekády. Krvavé stopy se táhnou od první minuty, kdy se na scéně objeví tajemný mladík od hlavy k patě pokrytý krví. Kluci, tak vylez a ukaž se! Krvavé stopy. Uvidíte na horor filmu. Televizní kanál Sci-Fi nezahálí a každou chvíli do nás pálí jednu hororovou šílenost za druhou. Tentokrát je děj opravdu nádherný. Letadlo prezidenta Spojených států se ztratí v Bermudském trojúhelníku a záchranná mise se musí vypořádat s obřími chapadly, která trčí vysoko z moře a zabíjí vše živé. Mňam. You really think this is gonna work? You destroy the hell out of that ship. Nice and easy.